Čau lidi, tady vrátě z Austrálie, zdravím vás při našem sobotním živém vysílání. A jak jistě všichni víte, dneska je sobota, krásný počasí, někteří lidi vyrazili do Canberry a my máme našeho reportéra přímo v Canberře. Tak já vám ho přepnu, on nám poví trošku, co se v Canberře dělo. Takže přepínám na Péťu do Canberry. Nazdar, Péťo. Zdravíme z Canberry, tady korespondent Peťa. Tak chci se vám ukázat, že na Buka Hotel, zaplať pánu za to, protože jsme nespali a to já nemůžu přenazovat kameru, že ne? Můžeš. Jedno. Měl bys moc. Jo, takže hele, já to přepnu tak. Jo. Hele, takže tady jsme v hotelu, ale to se nám chtěli, to se mi líbilo. Byli jsme, podívej se na ty chodby, jo? Ale tady si řekneš, ty vole, to je hotel, tady musí být místa, můžeme tancovat, že jo? Jo? Ten celý ten barák, když tady budovali, jo? Tak tady je tolik místa v Austrálii, jo? A přitom, poslouchej, hele, podívej se, teď vejdeme do z našeho pokoje. Pecelý, tady mám, takový je koutek. A záchod hezké, no. Sprchový koutek, tady mám převlíkací koutek, tady mám sedací koutek, tady mám koutek, kde se spí. To je jak ten blbej film od Fantocio, kdy tady je to samý koutek. Ale, dobře, tak my jsme malí, my nepotřebujeme z místa, ale já vás teďko vezmu a ti ukážu něco jiného. Tady je, tenhle ten hotel si ukázal, že vůbec není blbej. Hele, tady jsou, nebudu ukazovat výtahy, ale tady je třeba, tohleto je knihovna, říkají. Já nevím, kdo ještě dneska čte knížky, ale tady je takový, jako, kolem tady jde vidět, takhle jsme vysoko. Aha, no to máte krásný výhled, Peťo, je krásný. Čekaj, já nevím, jestli bych neměl jít trošku, že se mi to tady jaký odráží. Tady chtějí mít lidi klid. To věří. Ale to jsem mám chtěl říct. Ale chci vidět ty pohledy těch dvou, co tam seděli. Ale hele, to jsem chtěl říct. Podívej se. Tady teďko vás vezmu nahoru. Tady ten hotel má, v tom nejvyšším patře má bátár. A tady, takhle to vypadá tady, v tom baru. Ano. Jo. Podívej se, hele, tady. To jsou taky naši, to jsou naši. Jo? I'm saying this is a good problem now. So, I've got to find the language. To je zajímavý. Tady si můžeš vybrat, co chceš. Tady vidíš, že snacks, jo, a buráky a tohle. A můžeš si tamhle koupit. Nebo, tady ten maník tady nebyl před chvilkou. Just want to share something to my friend. Tady si můžeš vybrat víno a z lednice plná piva a neplatí se. A pozor, to neznamená, že to je zadarmo. Vidíš tamhle ten kubus, skloněnej? No. Tak tam jenom napíšeš číslo svého pokoje, napíšeš, co jsi si vzal. Jo, takový. A hodíš to tam. Jo. A oni ti to potom sečtou, až budeš odcházet, až to budeš odhlašovat. Teď si představ, co jsou zrcadla, tady to musel stavit nějaký Adonis, ty vole, co měl rád sám sebe. Ale si představ, jak by asi tady ten systém fungoval dlouho v Čechách. Já jsem to říkal. Si nám vypad, člověče, vypad si nám obrazem. Ne, to jsem udělal špatně, já jsem to udělal špatný tačítko. Jo, takhle. Představ si, jak by to fungovalo v Čechách, dlouho. já jsem říkal, jestli tam byla holka před chvilkou, ne? Já jsem říkal, ale už byste přišli na buben za jeden týden. Hele, Péťo, tak já se tě zeptám, já jsem viděl krátký video první, tak jak to bylo v Canberře? Tak
jsme slavní. Jsme slavní, byli jsme v televizi, tam nahoře byla puštěna televize. A když jsem tam přišel poprvé, ne teď, jak jsem vám to ukazoval, tak tam byl náš prime minister, jo, ten nejvyšší, a byl celý smutný, byl takový celý vystresovaný a mluvil o Kembeře, asi se ho nějaký novinář zeptal, co si o to myslí, a on povídá, že v Kembeře je 10 000 antivaxerů a že teda jako s tím nesouhlasím. Tak já bych ho trošku upravil, jo, není nás tady 10 000, je nás tady přes 500 000 a nejsme antivaxery, ale jsme bojovníci za svobodu a dokonce i za tu svobodu těch ostatních, jo, mm-hmm. za všech, nejenom za naši svobodu. A jenom taková malá poznámka, jo, o tom, jak se tady dezinformuje, jo. Ale že ti skáču do řeči a že vás tam bylo 10 000 lidí, tak a že jste shodili internet, to teda jde docela slušný, na to, že vás bylo tak málo. Ale to nikdo neví, podívej se, buď jsme shodili internet, jo, nebo to tam rušičky rušili o 106, nebo obojí nežitíš, jo. Jo. Ale každopádně se omlouvám, já jsem chtěl, furt jsem se tam s tím hrál, furt jsem na to babral, chtěl jsem to zprovozit, nešlo to, jo. A když jsem tam potkal jiný lidi, který, potkal jsem Real Rukšan třeba, no. To je ten, který, to je vlastně nejslavnější novinář, vám taky o tom můžu o něm malinko říct, to je jedno, abych nebyl dlouhý teďko. Takže s ním jsem tam mluvil, on měl profesionální vybavení, on vždycky dělá live, mm-hmm. a on taky se nedostal live, nikdo se nedostal live, jo. Jak seš tam mezi těma dvouma barákama, jo, oni možná ví, proč nám to povolili dělat mezi těma dvouma parlamentama, protože tam nás měli přesně tam, kde chtěli. Hele a Peť, já se tě zeptám, 500 tisíc lidí se sešlo a jak to probíhalo? Byl tam klid, bylo to nějaký vyhrocený, policie, potřeba. Já jsem na rádiu dneska slyšel, dvakrát o tom mluvili ve zprávách, když jsem jel, a mluvili o tom, že dokonce snad i jednoho zatkli z těch 500 000 lidí. Tak to je jako solidní, ne? Žádný násilí jsem neviděl, neviděl jsem žádný policajty, myslím, viděl jsem policajty, který stáli až těsně před parlamentem a ty tam stáli v řadě, aby jako vlastně za tu řadu se nesmělo, to je pochopitelné. Mm-hmm. Neviděl jsem tam ale žádný takový ty... Těžkooděnce. Těžkooděnci. No, takový ty action boys, víš, takový action hero, ty tam nebyly nikde, protože no nebyl důvod, jo, tam ono to bylo docela dobře organizovaný, nejdřív bylo jenom jedno pódium, kde mluvili různý lidi, různý speakers, a potom nahoře se udělalo nový pódium, tam prostě přijel nákladňák, který byl udělaný, schodil slajdny a udělalo se to jako pódium, takže tam mluvil potom další, mluvil tam Ricardo Pozzi, což je člověk, který ho budu volit a většina stejně smýšlejících jako já tady taky. Hele, a byl no. tam někdo třeba jako z těch opravdových politiků, který jsou v parlamentu, objevil se tam někdo takovej? Ano, no tak hele, počkej, pozor, ono, Ricardo Pozzi je lídr jedné strany, která získala na popularitě docela těžce, rychle. Ale koho jsem viděl, koho jsem natočil to video tam, v prvním videu, Canberra 1 pojmenovaný, tam byla Pauline Hanson. Jo, Pauline Hanson je přímo šéfka politické strany One Nation. Ale to jsou všechno tyhle ty politici, všichni, kteří jsou jakoby na druhé straně, nebo na naší straně, by se dalo říct. Z druhé strany byl tam někdo takovej. No Pauline Hanson třeba. Ne, myslím, že myslím si, že z ty strany jakože proti, co jsou jako my, kterýma chceme přesvědčit, aby nám dali pokoj. Jako Skomo a tyhle ty. Pauline Hanson tam byla, Ricardo Bozzi tam byl. My jsme museli na chvilku odejít, protože oni jak jsou sníky, ty hajzlové, ty politici, co jsou u moci, myslím, ta vládnoucí strana. Tady třeba na půl milionu lidí tam bylo asi 20 záchodů. Aha, jo. Jen tak jako pro příklad, jo.
nebylo nikde možný, přestože bylo asi 30 stupňů na slunku, tak nebylo možné nikde není nic otevřeného. Tahle ta plná kempera, ta v sobotu a v neděli vypadá něco jako Pripyat. Tady nic není, tady tohleto je město, které funguje jenom od pondělí do pátku. A ještě od 9 do 5. Hele, ale co jsem čet teda, já nevím, jestli to je pravda, že tam je jídlo a pití zdarma, že to tam podávají. Ne. Tam, kde tohleto je, tam vás vezmu teďko. Žena čeká, až dokecám a vezmeme, budeme muset vzít Uber. Jo. A půl hodiny tady odsaď je Camp Epic. A tam to je, aha. Tam všichni tyhle lidi, co tady dneska protestovali, tak tam většina z nich bydlí, ať už ve stanech, nebo v karavanech, nebo ve svých autech, nebo jen tak spí, jo. A tam počítám, že natočí něco z toho zajímavého, protože přeci jenom se bude oslavovat dneska, něco oslavovat. Jsem dojel na přes něco kolem milionu lidí, jako, jo. Aha. Takže a to je co oslavovat, takže tam bude hudba, tam bude, a tam je zadarmo. Tam přivážejí náklad nějaký žrádlo, pití, tyhle ty věci jako prakticky nemají cenu. Samozřejmě můžeš, nechce se, aby si platil za to, ale jo, jo, jo. Donation nějakou, jo. Když daruješ něco, tak je to vítaný. Jako. Jo. Hele, a zítra se něco koná? Ještě jednou? Zítra něco se koná, co bude zítra, co se děje zítra? Ptal jsem se tady nahoře, tam v baru byli lidi, kteří jsou v tom kempu Epic, jo, kteří vlastně přijeli sem a tady do tohohle hotelu jenom se šli občerstvit, ale vracejí se do Epic na noc, tak jsem se jich ptal. V kempu Epic je, podle nich říkali, že je tam cedule a jako takový whiteboard, jo, kam se píše, co se bude dít. Nevím, proč to dělali takhle. Vlastně mi řekl, že neví se, teď momentálně mi nemůže říct, co se bude dít, protože neví. Jo. Buď je to tím, že nechceme té druhé straně jako prozrazovat, co se bude dít, tam zase potáhneme a tohle, jo, ale jako něco se dít bude. Jako, a i kdyby se nic nedělo, tak tady máš skoro milion lidí, jo, který i kdyby nedělali vůbec nic, tak jako to tu druhou stranu musí znervozňovat, jo. Takže jo, hele, Peťo, a teďko ještě se tě zeptám, teďko mi to vypadlo, jsem se tě chtěl na něco zeptat, ale ty jak mluvíš, tak jsem zapomněl. A co jsem to chtěl? Ne, nevím. To mi stává věčně. No, takže něco to bylo důležitýho. Tak, a, no, zapomněl jsem. Kůrňa šupla. Jo, já jsem viděl třeba v tom prvním tvým videu, že v tom protestu byli dokonce i policisti, ale to byli policisti, kteří už nejsou u policie, asi předpokládám. Ano, to ty nemůžeš jako policista, buď to nebo tohle, ty nemůžeš mít obojí, jo? Jo. Já nevím, jak to funguje v Čechách, ale tady, když jsi policista, tak máš takzvaný gag order. To je, že nesmíš protestovat. Pokud máš nějaký jiný, nejenom protestovat. Nesmíš mít názor. Dokonce ani poskytovat někomu rozhovor nebo mluvit s někým, prostě ty musíš. Není to jako, že jako voják, jako armáda, jo, že by si za nesouhlas, že by tě uvrhli do žaláře, ale když jsi voják, když jsi policajt, tak prostě tvůj job je, i když zrovna nejsi ve službě, je kopat za ně. A když proti tomu něco máš, tak k tomu jenom taková malinka. Žena mi říkala, dozvěděla se to od svojí dobrý kamarádky, ze kterou ona má další job, ona má, moje žena má charitu. Pomáhají bývalým vojákům, veteránům. A údajně hodně policistů tady v Kembeře si hodilo marot. Jo, aby nemuseli se zúčastňovat tohodle, což jim chválím, protože chápu, tyhle ty lidi, my musíme si uvědomit, že tyhle ty lidi mají taky rodiny, taky mají půjčky a říct svýmu šéfovi, že
teda tady máš voznák a já jdu, to je sice hezký, ale není to moc chytrý. A mnohem chytřejší je zavolat, že máš COVID v rodině dobře a tím způsobem vlastně ty podporuješ nás a nemusíš se zúčastňovat tamhle toho, jo? Na druhou stranu je další důvod, proč je to dobře, protože, a to bych radil všem policajtům, kdybych mohl, jako já neradím policajtům, ale kdybych mohl, tak moje message policajtům by byla asi taková, ale neodcházejte od policie, pokud nesouhlasíte s tím, co se děje a souhlasíte s námi, neodcházejte od policie, protože tím nic jako nezlepšíte, naopak, protože když odejde někdo, jako dejme tomu, že je někde nějaký dobrý policie, který je s náma, jo, a odejde, jo, tak ten jeho šéf, ten bude jenom rád, že... Jo, že se ho zbavil. Protože podívej se, hele, policie je teďko v takové situaci, a to je kdekoliv, to není jenom tady, ale to je včera všude, že policie teďko nepotřebuje lidi, kteří jsou slušní a hodní a chtějí být policistů, aby pomáhali a chránili. Ne, to už dávno není pravda. To můžu mít napsaný na těch autech, ale teďko naopak, k policii je třeba, aby se hlásili psychopati, jo, lidi, kteří se rádi bouchnou, lidi, kteří nemají problém splinovat stařenku nějakou, jo, nebo zmlátit někoho, zatknout někoho kvůli tomu, že má špatně nasazenou masku a podobně. Takže když takový dobrý člověk od policie odejde, tak bude okamžitě nahrazený nějakým psychopatem. Nějakým horlivcem. Takže je lepší pro ty dobrý lidi tam zůstat, ale hodit si marat. Jo. Hele, dobrý, Peťo, tak my to dneska zhodnotíme. Jaký jsi měl z toho pocit? Když ti řekl, jaký jsem s toho měl pocit, tak ti to nejenom mě, ale i tebe. Já jsem v tomhletom příliš radikální. Já jsem netrpělivý a nejradši bych, abych za tyhle ty tři dny, co jsme tady, všechno změnil. Jo. To samozřejmě není možný. Takže já jsem si přál, abych slyšel něco, co se nám chytí. Něco konkrétního, něco. Rozumíš? Já jsem chtěl vidět, ne že nějakou akci, ale já jsem nechtěl poslouchat další nějakou, jak je tady všecko skvělý, jak je skvělý, že jsme tady všichni sešli, ne. Já jsem chtěl slyšet něco jako, a co bude dál? Jo. Tak jestli oni s náma nechtějí mluvit, tak my si tam pro ně dojdeme. Nebo něco takový, ale víš, někdo, kdo má koule, jo? Třeba, kdy tam přišla, třeba Pauline Hansen tam byla, jo, a já marně čekám na tyhle ty politiky, nebo aspoň na jednoho z nich, který přijde s něčím konkrétním. Třeba přijde a řekne, já jsem sem za vámi přišel, abych vám vyjádřil podporu a nejenom to, chtěl jsem vám říct, že kdokoliv z vás dostane tady v Kembeře pokutu za nenošení masky, že tady se to všechno furt ještě musí, jo, tady chce jít do krámu, jo, nebo koupit kafe. A chtěl jsem říct, kdyby třeba ten politik přišel a řekl, nejenom, že jsem vám přišel vyjádřit podporu, ale tady jsem si přinesl právníka, tady nějakého českého Sokola nebo tak něco, jo, který vyřeší nějaký super právník, který vyřeší všechno, jo, a řekl bych třeba ten politik, kdybych byl, tak bych řekl, a každý, kdo tady dostane za něco pokutu, za nějaký tady ten nesmysl, že nemáte masku, nebo že nemáte nějaký tečku na telefonu. Takže ti pomůže. Tak pošlete to mně, já to dám jemu, on to vyřeší. Okay? Jo, takže to tam nezaznělo. To nezaznělo ještě nikdy. Všechno je to takový plácání, ale to už... Žádná akce už, taková správná, která by vedla ke konci něčeho, nějakým výsledkům hmatatelným. Hele, Péťo, já už se s tebou budu loučit, protože ty pospícháš taky. Spojíme se když tak zítra a ještě to probereme. Takže zatím ti děkujeme za tvoje příspěvky. Mrkneme se na nějaký, až to tam nahraješ, protože to dneska živě moc nešlo, viď? Nešlo to, protože jsem byl mezi těma dvouma barátama a hodně to rušili a bylo tam taky spousta, nevím, čím to bylo, jo, to ať si každý, to už nikdo nezjistí.
protože jsem v tom kempu ještě nebyl, musím varovat. Nebyl jsem tam, údajně je to, a taxíkem je to půl hodiny, tak se tam teďko budeme muset přepravit. A nevím, protože Canberra samotná je prdel uprostřed ničeho, tak nevím, jestli v tom kempu Epic, jestli bude nějaký signál, jo? Yeah. Já počítám, že jo, ale kdyby ne, tak budu muset to video natočit po staru pěkně na telefon a dát to potom na svůj kanál, až přijdu zpátky na hotel, což je strašně zdlouhavý a trvá to. Hele, tak jo, dobrý, díky moc a zatím se měj a uvidíme se, když tak zítra, jo? Určitě. Tak jo, díky, ahoj. Tak zatím, ahoj všem, ahoj. Tak chtěli jste taky, dneska samozřejmě jsme jeli pro slepice, jak vám je ukážu. Tady máte, jak se Braňo chtěl nějaký prsa v bazénu, tamhle Pavlína leží v bazénu. Zezadu teda jenom. Hele, dneska my jsme teda pro ty slepičky dojedli. Máme tři, dvě černý, jednu stříbrnou, jednu pískovou. A tady jsou, tady už je jedna. A jsme je přivezli, před chviličkou jsme přijeli. A tamhle ty naše domácí se bojej, jsou tam schovaný tamhle. Zalezli, jak je viděli. Já jsem je chtěl dát do toho kurníku, do jejich kurníku, tamhle do toho. Vyndali jsme je v krabici, jsme je měli. Já jsem jim přistřih skřídla, ale asi málo. Oni jsem jim tam dal takovou hradbu, oni přiletěli, přilezli hnedko po tvory. Tak jsme je vypustili ven. A oni se tady chovají jako domácí normálně, ty původní domácí vyhodili, ty jsou tam v rohu, se klepou, jako ratlíci bych řekl. A tyhle si tady začaly hned chodit a dloubat a hrabat, jak kdyby jim to patřilo tady. Se tady roztahujou. Ale zase aspoň je tady víc takový akce, tadyhle chodí ta stříbrná, ta rezatka, ještě nemá jméno. A dvě černý jsou někde, nevím, kde jsou potvory. Někde schovaný. No. No. Tak počkejte, já to tam oběhnu, podíváme se tam. A my máme... Že tě chtějí prej vidět v plavkách, ukaž plavky. Jsem pod vodou. No jo, tak z toho nic zase nebude. Nebudou přibývat odběry. Ale koukejte, jak se udělalo hezky. Tak já ještě zkontroluji, jestli tam jsou někde. Ale jsou, no a jsou prostě víc takový odvážný tyhle ty slepky. Tamhle je zase měsíc, jo, vidíte ho tam. Ale to, my jsme byli ještě, než jsme si pro ty slepice dovedli, tak jsme se stavili vykoupat u potoka v pralese normálně a tam přišly taky takový dvě černý krásný slepice. Tak jsme přemýšleli, jak je ulovit, ale neměli jsme nic, čím bychom je opili. Vidíte, tamhle jsou jedna černá, tadyhle jsou druhá černá, ještě nemají jména, ale a tamhle vzadu, jestli to je vidět, přiblížím vám to, tamhle vzadu jsou schovaný domácí slepice. Ty, co tady bydleli původně, jo? Nedokázali se na tu invazi připravit, oni jsou teda přesilety nový. Ale měli by být trošku vystršený, když jsme je vezli v autě, tak ani nepípli, ani jsme nevěděli, že si tam jsou, jsme se báli. Tak ty se musí teďko rozmrazit. Tyhle, ty naše původní vypadají spíš, jako by byly návštěvnice. No. Tak ještě jednou pozveme plavky, ukážeme plavky. Praňo říkal, že přibývají odběratele, když jsou holky na tom. Ale co tam je listí v tom bazénu? Tak. Tak, to je pro Braňo, pro tebe. Tak a teď tam bude o palců, aspoň o 30 palců navíc. Tak, aspoň sranda je. Takže to vidíte, co se děje. A na každém videu, co se objeví Péťa, on mi říkal, že dneska, protože tam byla hudba, tak hnedko dostal červený praporek, protože tam byla hudba za nějaký autorský práva. Já nedostávám praporky za autorský práva, ale na každém videu, na kterém se objeví on, vždycky dostanu ty. Tak jsem zvědavý i na tomhle, jestli to bude.
A jo, to si jsme, jak jsme jeli pro ty slepice, jak dopoledne jsme se stavovali, skočím sem, stavovali na trhu, tak jsem vás tam provedl trošku trhem, abyste viděli trhy v Austrálii, je to taková klasická burza, jako bývali v Česku v těch 90. i když ne, takový to harabrdí, jako čím víc pruhů, ty šustáky a VHSky a já nevím, co se to tam všechno prodávalo. Tam víceméně prodávají kytičky a různý takový domácí produkty a takový. Tak já teďko skončím video a hned budu muset udělat plot, protože tyhle ty jsou takový aktivnější, aby nepřelítávaly. Tak budu muset prodloužit plot a musím jim odevřít zadu, aby mohli, aby měli větší teritorium, aby tyhle jsou hladovější vypadají. Ty vypadají víc akce tam probíhá, než ty naše, ty takový furt seděj, čuměj, tyhle tam už jedou. Tak. No, konečně nějaká akce. Tak se mějte a uvidíme se zase zítra. Čau, díky.